Jarmilo. Co se lekáte? Pusťte. Ne, prosím vás, pusťte mě, nebo vám uteču. Já vám nic neudělám, ale nepustím vás dřív, dokud mi neslíbíte, že přijdete. Nevím, nemohu. Půjdete raději se svými kamarády, co? Já už nemám žádné kamarády. Kvůli vám. Proč mě trápíte, co z toho máte? Trápím vás opravdu. Tak co, slibujete? Ano. Zítra ve 4. Ve 4, dobře. Čekám na vás v chatě. Ruku na to, platí? Ruku na to. Převezla, co? Víte, co si přeji? Aby zítra bylo už dnes. A já si přeju, aby zítra nemuselo být nikdy.